Můj podnikatelský začátek to byl fakt zlej sen. Já jsem přišel úplně o všechno. Tentokrát bude vše jinak. Připadám si, jak když mě bylo 15 a bojoval jsem proti bolševikovi. Šéf bude nejenom makat. Chtěl bych těm lidem, kteří tu práci dělají, tu práci ulehčit. Dvě piva jsou pro vás, prosím. Ale i drze provokovat. Je tady chladno, topení je studený. Tak je na čase zavolat manažera. Já jsem vypátral, že si přišla o tatínka. Utajený šéf. Děkuji. Premiérový díl dnes ve 20:20 na Nově a už teď na Vojo.